zase na infocentru a tam si ho zase můžete vyzvednout. Jinak vám chci říct, že vám hrozně děkuju, protože je neobvyklé, aby se u nás v České republice nacházelo a hlavně vracelo tolik mobilních telefonů. Na infocentru už jich mají 5 a mě už jich rukama prošlo dobrých 10. Takže přátelé, já vám děkuju za vaši poctivost a děkuju za to, že jste takhle slušný k sobě. Díky. It's racing, you know. We want to thank you so being for being so really members of the family, because finally telephones and everything is given back to Lost and Found is extraordinary. And thank you very much for that. By the way, Lost payment card by Mastercard, you know, the anniversary thing, which is also the ticket to the lottery for the deluxe Softail, which we will draw at 7 at the main stage, is also in Lost and Found. I'm not sure how to identify the owner actually, but somebody even gave the card to the Lost and Found. It's incredible how good you are. Give yourself an applause now. Zatleskej mi teďka sami sobě, za to, že jste slušný a pak se sobě chováte jako brátové a tady lidi. Ty nemáš tetru, ty nevíš.